Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z The Sims 4 a s pohledem tady na potřebu vykonávajícího Deana Winchestera vás vítám u epizody, ve které, jak už jste zjistili, nejspíš se nepodíváme za Danem, ale právě za bratry Winchesterovými. Už jsme tady byli na návštěvě, ale teď tuhle epizodu si za ně zahrajeme, podíváme se, jak žijí, co dělají, jak se mají a jaké to vůbec s nima je. Tak to odpauzujeme. Dean je pěkně hladovej a vzhledem k tomu, že vaří Sam, tak si přepneme na Sama. Sam chce někoho políbit, jenže to má smůlu, protože nikoho nezná. Adélu zná, ale teda tam je těžká antipatie, to se nedivím. S náma se poměrně muže, známý soused, bratr, dobrý kamarádi s Deanem. Seznámil se s nějakým Lukášem nápravníkem a ještě se zná se samýma chlapama, takže Seme, jestli si nechceš dát hudlana tady s Matyášem nebo s Markem, tak budeš muset se seznámit s nějakou babou. A jsou úplně hotový, jak je to tady hezky vyzdobený. A furt si takhle tady kecají. No. Co potřebuje? Být nabitý energií. Zajistěte, aby byl Sam nabitý energií, Sam se nabije, když cvičí, pije kávu nebo si dá rychlou sprchu. Hygienu má ale na maximum, takže si zacvičí. Sam si zacvičí, půjde si třeba... Dean musí za hodinu do práce. Sam nemusí za hodinu do práce? Sam musí taky za hodinu do práce. Takže super, no. Sami genius, geniální simíci se více soustředí na mentální úkoly, které také potřebují k tomu, aby zůstali šťastní. Super, no, takže jsem začal epizodu s tím, že oni odejdou do práce. Tak to je paráda. To jsem nevychytal. To trošku zrychlíme, ať nám to uběhne. Co potřebujou na povýšení? Potřebujou prohlížet si zpravodajskou databázi. No, tak teď tam oba zmizeli, tak to je paráda. Jsem nějaký naštvaný. Nedostatek cvičení, no jo, když oni jsou hoši aktivní, samozřejmě, a vzhledem k tomu, že tady nemají co dělat, žádný duchové, žádný upíři, žádný vlkodlaci nebo démoni tady nejsou, tak se hold nudějí, no, tak budou muset nějak cvičit. Klikněte na simíka a vyberte vylít si vztek v kategorii přátelské, simíci mohou tuto. Tak Samovi to v práci asi moc dobře nejde. Hele, budem si vytvářet konexe. A u Deana si taky vytvoříme konexe. To zvyšuje potřebu společenskost. Služe pracovní výkon, riskovat, vylepší pracovní výkon, šance získat náladu sebevědomí nebo spůtek. Tak budeme riskovat, uvidíme. Být sebevědomý. No vidíte to, ono to může dát to sebevědomí, tak třeba to vyjde. Koupit si hračku. Deane, hračku. Krabici na hračky. Tak jo, tak si koupíme nějakou krabici na hračky. Se nám to nějak seklo, jaký drobný sekance. Mají 16 000. Mají peněz, mají dost. Dětský pokoj. Ne, potřebujeme tohle. Dětský pokoj. Hračky? On šel krabici na hračky, co? Pandora. Koupíme. Koupíme mu akční figurku. Purpurový pronásledovat. Ale to už nebude moc purpurový, když bude zelený, ne? Tohle bude růžový pronásledovatel. Vezmeme purpurovýho pronásledovatele. A tohle Deanův pokoj, tak mu tu hračku tady dáme na koberec a třeba si s ní bude hrát, no. A výborně dostal bodíky, tak super. Kdy přijdou vůbec z práce, hoši? 15. Ou, je nesvůj, tak riskování nám nevyšlo. Je unavený. Tak si půjde lehnout. Je teda hodně unavený. Tak, už jsou doma. Výborně. Výborně. Sakra, Dean je hodně v háji. Kam jde? Jdi spát. Kam jdeš? Co jde dělat? Ne.
Jsem ne, to jsem ti dal omylem, když jsem se netrefil na to, co máš dělat. A co jsem? Semík. Semík, semík, semík. Semík si může zacvičit, může si tady zacvičit. Cvičit, může si cvičit, dělat kliky. Hele, seme, udělej pár kliků. Ono ti to nabije energii. Potřebuješ být nabitý energií. A co je tohle? Nepříjemné prostředí, cože? Jo, aha, tohle. Tak jo. Když on to tam každý odkládá. Potřebujeme víc knížek, aby tam nemohli odkládat špinavý talíře. No fuj. Hele, ještě tohle vem. No a tohle taky vem, ne? Vem to všechno pro boha, nebudeš to brát po jednom. No hurá. Tak, už se mu to líbí. A furt chci někoho obejmout, no. Dobrý. Teď si zacvičit. Tak, už to máš umytý. Tak, zacvič si. Ale nechoď spát. No tak, všichni jdou, oba jdou spát, to je bomba. Ne, on si jde jenom zdřímnout. A co má tohle? Tvrdý spánek, ale nevyslyče se. A, tak, no to je dobrý, tak on si dal, ale jenom zdřímnout si, čímž mu to zvedá pomalu strašně, že jo. Počkat, já jsem na tohle úplně zapomněl. Tu energii zvedá i kafe. To bude ale jenom taková jakoby dočasná, taky dočasný zvednutí energie, taky jako narychlo. Bych si mohl koupit s Danem kávovar. Protože podle poslední studie, kterou jsem četl na internetu, nejvíc pijou kafe novináři a vůbec pracovníci v médiích. Tak jo, to se teda opravdu nepovedlo, to jsem uměl zrušit. Dobrý, v pohodě, hlad, pojem uvařit, podávat večeři, rybí kapsu uděláš. Semík je totiž takovej kuchtík a mám takový pocit, že se řízl. Tak to bude trošku krvavá rybí kapsa. Bacha na ty prsty, jo. Co Dean? Dean ještě není vyspalej. Má hlad a chce se mu na záchod. Teď na to kouká, neví co s tím. Už to bude mít za chvilku. Nemáme tady teda žádný stůl, no, jakože na kterým by se najedli, ale tak na pohovce. Ale jako myslím, že oproti těm motelům, ve kterých spějí vždycky v každém díle, je tohle to úplný luxus. Co? Ne? Já myslím, že jo. A získat povýšení. No, on potřebuje povýšení. Aspiruje na povýšení. Takže si budeme muset prohlídnout nějakou tu databázi na tom počítači. Kde to máme? Kariéra. To není ono. Web. Procházet databázi zpravodajských informací. To je ono. Tak se snajdl už. Už jsi najezený, přestaň to sledovat, ty ptákoviny, a jdi pracovat. Ten furt chrápe, co s ním? S šípkovou růženkou. Tady má toho svého panduláka, purpurovýho pronásledovatele, když si s ním pak bude hrát. Ona se musí na záchod za chvilku, takže do práce musí za 10 hodin už. No, jenže ty bude vyspalej. Ale dost, přestaň. Šluz. Zase nějaký zásek. Upaluj na záchod. Pak si vyčistíš zuby. Pak si dáš rybí kapsu. Vzít si porci. Co mu je? Potřebuje čur. No, už chce flirtovat. Vyčurá se a hned chce flirtovat. Tak to je paráda. Semík je nějaký unavený. Bude spát za chvilku stejně, tak to je dobrý. Soustředěný, výborně. Procvičovat programování. On chce být program. Možná stopa. Objev dosud neznámých zpravodajských informací Semíkovi zjednoduší následující den v práci. No, to je zajímavé. To je opravdu zajímavé. A zvedlo se mu to. Co on dělá vůbec na tom kompu? Prochází ty zpravodajské databáze, no proto. To už má hotový, no tak dobrý, tak už to nemusíš dělat. Co potřebuješ? Potřebuješ WC, něco, hygiena. Tak si dáš rychlou sprchu. Tak. To dokončí. V
tom pyžamu, jasně, proč ne. A... už to dojedl? Nedojedl, jde se koukat na televizi. Pořád o vaření, proč ne. Získali jsme 50 bodíků, teď si chci ještě zacvičit. Tak můžeš jít k sobě, si zacvičit, dělat kliky. Stavím další bodíky. Výborně. Třeba si něco přečíst. Před někým se rozplývat nad zájmy. Sem půjde spát. Sem půjde spát. Ten potřebuje se vyspat. Dean je flirtující a není zas tak unavený. Takže Dean si zavolá... Zavolá si Nyně. Protože to je jeho... Co je, spím? Jo, jsem si nevšiml, že je 11:30, no, tak dobrý. Hele, uklíď to. Nebude to za tebe uklízet furt brácha. Tohle taky uklíď. To tam nechal určitě on. A... tohle můžete asi schovat. Tak. To zrychlíme trochu. Jo, aha, to s... on si s tím nemůže hrát, no to je pitomý. Kdy jdeš spát? Teda, kdy jdeš vstávat? Tak běž spát. Běžte oba spát, půjdete do práce. Se vyspíte aspoň. Ten tady má teda spoustu věcí. To je paráda. A kej pocit, že jsem by mohl dostat povýšení, ne? Ještě ne, ještě ne. Ještě potřebuje. Ještě potřebuje trochu zvýšit výkon. Za 2 hodiny jdem do práce. Hele, Dean je vzhůru. No, Dean je vzhůru, protože byl... Dej si rychlou sprchu. Tak. Sem se probere za chvilku, protože ten se buď to probere hned, anebo bude spát v kaluži. Dobrý. Hezky si zpívá. Dáme si klid zkažené jídlo. Dát si rychlé jídlo. Dáme si k snídaní cereálie. Už se dosprchuj. Sem potřebuje na záchod. Výborně. Přepneme na Sema. Ty vstávej. Potřebuješ na záchod rychle. Dáš si taky cereálie. Ne, dáš si rychlou. Hele, uklidí zkažený jídlo a dáš si rychle jídlo, cereálie. Tak. Sem je soustředěný, to se nám hodí, protože to pomůže v práci. Tak, Dýdne už jde do práce, sem jde taky do práce, akorát se nestihl vůbec najíst. Tak to je blbý. Tak, co v práci? Flirtovat s kolegy. Dobrý. Snižuje pracovní výkon, zvyšuje potřebu společenskost. Tak flirtuj s kolegama. A... sem si bude vytvářet konexe. Sem je pěkně hladovej. Jde si nemůže... To je trošku pitomý prostě. Normální člověk, když jde hladový do práce, no tak si koupí něco cestou, anebo se nají v práci, že jo. Tady si mýci se prostě v práci nenají. Tam budou celý den hladovět a pak doma jako budou, mám hlad. No, takže takhle asi nějak fungují si mýci. A jako, že byste už z té práce přišli 15 hodin. Co koupit, co vylepšit? Ten sporák, lednička je novější, možná sporák, když mám nějaký pocit, že taky takový novější. Koupelna je hezká, ta je fakt povedená, ta místnost. To se mi opravdu líbí. Akorát jsem dal knihovnu, takovou malinkou knihovničku. A ten stůl s počítačem to jsem dal, jinak to bylo zařízený v podstatě celý. A ty ložnice taky, no, jsou úplně jak přes kopírák, takže to se holt nedá nic dělat. To jsme museli takhle vytvořit, aspoň teda má každá jiný parkety, no. Víš už nic. Dobrý, dostali jsme prašule. A co teď, hoši? Co teď a co potom?
Takže se má hlad, tak uděláme nějakou dát vařit. Počka. To se nám nějak tady otevřelo celé menu. Přísady rajče. Máme rajče. Pro celou rodinu 4. Proč tam není pro 2 třeba? To je škoda, no. Dát si oběd. Makarony se sýrem uvaříme. Tak, a teď Dean. Dean si zavolá tý svojí. Pozvat na rande. Je takhle, pozvat na rande, jako někam jinam. Aha, já myslím, jako, že pozve to domů. Tak kam? Do posilovny asi ne, co? Knihovny taky ne, muzeum. A jenže on není ten muzejní typ, tam bych spíš viděl Sema, že by... A tohle je fakt jako muzeum, jo, takovýhle barák. Do parku, no, tak... Je to klišé, ale... nic lepšího tady není prostě. Jako nic lepšího než park. Ještě mohli jít do Modrý Ústřice, no, ale tak tam už jsme byli. Brousíme smrťákový kosu, no. To je dobrý, no, před randem. V parku jsem ale ještě nebyl. Vaši sousedé vás přišli přivítat ve čtvrti. Flirtovat se svým... Ale tak jdeme flirtovat. Další možnosti. Romantické. Obejmout. Další možnosti. Romantické. Políbit. Tak to spustíme. Fuma. A... Pojďte si sednout, ne? To je nějaký bar pirátský, nebo co to je, nějaká lodička, tady spí nějaký bez... Marie Švandová. Marie Švandová vypadá jak bezdomovec. A... Pojďte třeba sem společně. Tam nestojíte jak pecky. Pochválit pohled. Můžou aspoň jako se bavit za pochodu? Nebo... Tak on je na rande, ale chce se chovat přátelsky k Semovi, no, tak dobrý. Další možnosti. Políbit svůj doprovod. Romantické políbit. Tak políbíme sednout si promluvit si s doprovodem. Tady vlastně plníte ty úkoly, jakoby. Výborně. Tady se vám to přičítá. A pak dostaneme nějakou odměnu. Takže teď si půjdeme sednout někam s doprovodem. Třeba sem, tady to pěkný. Sednout si společně. Jdeme si sednout. To dostaneme, tak to zrychlíme trochu. Počkat, co tady je za to? Za záchody. Aha, veřejný záchodky. Tady by mohl být nějaký bar třeba, nebo něco takového. Tohle to je jenom nějaká loď, kde si můžeš hrát si na Mořskou příšeru. Dobrý, no. Tak, a co je tohle? Grillo, můžeme mít tady nějaký jídlo. Vegetariánský burger. Ne. Tak už máme 5 z 10, 6 z 10 dokonce. Kam jdeš ty? On jde pro to jídlo. Ježišmarja, on jde pro to jídlo. Tam někomu krade jídlo. Zajistit, aby byli simíci hraví současně. Jak toho docílim? No tak... Nechci jít taky dát? Nemůžu požádat o ruku, ale tak... Kam jdeš? Ona si jde taky pro to jídlo, co? Tak oni si k tomu budou rovnou sednout. Tak někomu sežerou burgery, no. Tak to je dobrý. Tady se dá rybařit taky, že jo? Hledat žáby. Na co žáby? Cože?
Šeptat sladké nesmysly. Muchlovat se? Tady ne. Počkejte až domů. Budeme muset někam poslat sama. Šeptat... To se mi zase nechce jako vášnivě políbit, když tady se ládujeme těma hamburgerama. No. Políbit, poslat vzdušný políbek. Požádat o ruku. Přitulit se. Požádat o masáž, dobrý. Mám kej pocit, že minulého boleli záda, tak to je fajn, že je tam tahle možnost. Zahledět se hluboko do očí. Proč potřebuje jít tam? To může udělat přes ten stůl, ne? Se naklonit. Jako takhle je to dobře, jakože... až takhle. Hlavní cíl! Co jsme získali? Něco jsme získali, ale nevím co vůbec. Připraven na rodinu. On chce založit rodinu. Tak jo, tak brr. Bacha, jako. Probírat klepy, držet za ruce, šeptat, pohladit po tváři. Pohladit po tváři. Pohladíme po tváři. A, jako, takový instantně vstali. Rande, nemusí jít o nic vážného, schůzka je prostě způsob, jak strávit trochu času s někým, kdo je pro vás opravdu výjimečný. Vášnivě políbit. Už jí můžu vášnivě políbit? Políbit ruce po... Romantické... Buď jsem slepý, nebo to tady nevidím. Pochválit... To tady prostě není. Kam jste vůbec šli, bach? Jo, oni se šli koukat, jak tady někdo hraje šachy. Dag, dag. Ježiš, to je afro. Ty bláho. Kdo to je? Nepříjemné setkání. Alena, skoč do polova. Jde si s ní zahrát šachy. Hrát. Zahrát si s Vladimír Vidra. A Alena. Tak zahrám si s Alenou. Hele, bacha, soustředí se na hru. Flirtuješ tady s Ninou a nesoustředíš se na hru. Osvojena dovednost logika. Dean získal novou dovednost logika, která umožňuje hrát karetní hry a šachy a používat vědecké vybavení, zvyšuje této šanci na výhru a odmyká nové interaktivní. No tak, Nina se nám nějak vzdaluje. Vypadá to, že Rande asi už... ona se jde kouknout, co dělají tady ostatní. Ona se jde seznamovat s Mariánem Uhlířem. Co to je? Nuda. Nudná diskuze. No, tak na to kašlem. Jdeme za Ninou. A... Přivolat, dobrý. Romantické. Obejmout. Tady je těch možností. Políbit. A možností je hodně. Času je málo. Nějaká tváří se nějak naštvaně. Cože? Co do ní? Nějak vtípek na sebe. Klidně si. Vtípek na sebe. Klikněte na sebe. V kategorii veselé si myslím mohou... Jo, jasně, tak to asi. No, tak jsme to rande zakončili trošku nešťastně. T-
trošku nešťastně a vypadá to, že... Ale jo, nakonec jsme to zachránili, tak dobrý. Každopádně, s tím, jak se tady Nina zakecává s Marianem, což se mi vůbec, ale vůbec nelíbí, tak já se s váma rozloučím. Za lovcema duchu se určitě ještě podíváme. A podíváme se i za dalšíma celebritama, které se brzy nastěhují tady do města. Takže jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase příště. Tak čau. We'll be right back.